Jsem ráda, že vás u nich můžu přivítat. Velké vášně vzbuzuje plánovaná stavba nového Penny Marketu ve Starém Plzenci. I přes obrovský nesouhlas lidí, kteří přišli na zastupitelstvo, zastupitelé schválili návrh na směnu pozemku, jež stavbu umožní. Na jednání zastupitelstva ve Starém Plzenci, kde se řešila směna pozemků, která umožní stavbu nového Penny Marketu, přišlo tolik lidí, že se tam někteří ani nevešli a museli celou dobu stát. Samotné jednání bylo plné emocí. Nemělo by město usnadňovat vlastníkovi dělat něco, co odporuje vizi města, za kterou město bylo pochváleno. Když někoho napadne vedle secesní budov, který tady stojí, postavit něco jako Penny, já si myslím, že to je celý volovina a většina normálních lidí si to myslí taky. Asi tam budou nějaký jiný zájmy. Působí to na mě jako deziluze, dezinformace. Občané neví nic a rozhoduje se o nich bez nich. Ty informace měly být na základě usnesení zastupitelstva poskytnuty okamžitě a přišly minimálně zhruba s měsíčním zpožděním. Pokud se směna pozemku nakonec opravdu zrealizuje, diskutovaný Penny Market bude stát asi v těchto místech. Jednání plné vášní se navíc protáhlo až do pozdních večerních hodin. To je tady v Plzenci už leta hezká tradice, že to, co nejvíc zajímá občany, se dáváš nakonec, aby ztratili nervy a šli domů. Je vidět, že v Plzenci jsou přemýšliví a chytří lidé, kteří bohužel sice mohli projevit svůj názor, ale nejsem si zcela jist, jestli vedení města vzalo potaz to, co tam ty občané říkali. I když lidé proti stavbě protestovali, vedení města ji stejně podpořilo. Cena 5 000 korun za metr čtvereční není malá a myslím si, že tak, jak v rámci toho jednání padlo, že jako majitel toho objektu ten objekt prodá a že v podstatě tam může vzniknout autosalon, potažmo tam nebude nic. Bohužel teda přišlo málo lidí těch, kteří s tou výstavbou by souhlasili. My máme i výsledek ankety z radnických listů, kde teda spíše je do plusu ten zájem o to, aby ten supermarket tady postaven byl. Někteří lidé ale důvěryhodnost této ankety napadli. Jsem si přečet, co tam jako lidi píšou, zase jsem to vrátil zpátky. Zastupitelstvo i přes nesouhlas lidí v sále stavbě supermarketu dalo nakonec zelenou. Michaela Talašová, televize ZAK, Starý Plzenec. U zpráv televize ZAK. Spory ve Starém Plzenci se kvůli stavbě Penny Marketu stále vyhrocují. Obyvatelé jsou rozdělení na dva tábory. Víc o sobě dávají slyšet odpůrci stavby. Zastupitelstvo, na kterém se probírala směna pozemků, která umožní stavbu Penny Marketu ve Starém Plzenci, rozvířilo velké emoce a došlo dokonce i na obviňování z podvodů. Nečekaně po 6hodinové diskuzi schválilo usnesení v nějakém znění. Následně nám teď bylo rozesláno písemný výpis usnesení zastupitelstva a tam je to znění pozměněné. Zřejmě úmyslně, protože ve znění, v jakém se to schválilo, tak je to v rozporu se zákonem. Podle zvukové nahrávky pořízené na zastupitelstvu se na místě odhlasovalo už rovnou schválení směny pozemků. Návrh usnesení schváluje. V písemné verzi se ale mluví jen o záměru směny. Starostka ale promyšlený tah popírá. Podle vás je to stejné? Já se domnívám, že je to stejné, ale neumím na to odpovědět, dokud nemám k dispozici audiovizuální záznam. A v případě, že tam došlo k nějakým nesrovnalostem mezi textem usnesení, který byl čten a schválen na zastupitelstvu města a tím to, co bylo písemně vydáno, tak navrhnu zrušení usnesení. I přesto, že bylo na zastupitelstvu zřejmé, že je většina lidí proti stavbě Penny Marketu, starostka Starého Plzence nám předložila výsledky písemné ankety, kde převládají naopak hlasy, které stavbu schvalují. Souhlasí 51 a nesouhlasí 15. Lidé, kteří ve Starém Plzenci Penny Market nechtějí, plánují sehnat 800 podpisů a uspořádat referendum. Michaela Talašová, televize ZAK, Starý Plzenec. Nové černé